se kurva stalo? Proč máš jeho auto? Kus hovna, se nedivím, že lidi ho podají dozad. Co se stalo? Skrblík jeden, hele, já fakt nevím, proč se s těmi lidmi bavíš, Majku. Jakou vážně, Trevore! Odpověz mi do prdele. Poprosil jsem o férový plát po férové práci. Pak on se trošičku naštval. Takže se přiznávám, trošičku jsem se naštval. Zabil si ho. Za jaký zvíře mě kurva bereš? Ne, nezabil jsem ho. Ty vole. Ale unesl jsem jeho manželku. Ne. Do piči. Co jsi kurva udělal? Právě jsem ti řekl, co jsem právě udělal. Do piči. Na neštěstí, myslím, že budeme muset nevystrkovat hlavy. Zatímco, ty víš, my podiskutujeme věci s Martinem. Myslíš? Co kdyby si naskočil dozadu? Víš, Patricia, ona si vzala přední místo.